Tož to krčisko, to je plesiosaurus, ne? Ta hrbatá příšera. Mega. Zdravím vás, jsem rád, že jsme se konečně zase sešli s Jardou Šmídem a dostali se k natáčení dalšího povídání o jednom z jeho dobrodružství a tentokrát to bude výprava k jezeru Chiny v Malajzii, který má být údajnou domovinou tajemného tvora zvaného Naga. Děkuji, Jirko, za pozvání a zdravím fanoušky kryptozoologie a děkuji za lajky z toho posledního YouTube. Musím teda přiznat, že jeden jsem si dal sám, teda aby to nevypadalo, že to není sledovaný, že to není zájem. Já bych začal hned první otázkou, která asi je taková zásadní. Jak moc je ta oblast odlehlá a jak je těžký se tam dostat? Takhle, já zprvu chci říct, že teda tomuhle, vlastně k tomu výpravě mě inspirovalo, když si dávno byl takový očištěný článek v ABC, kde se zmiňovali, že kde se v Malajzii existuje pralesní jezero, schovaný džungly, kde je údajně tvor podobný lochnesce, že by to mohl být nějaký přežívající plesiosaur nebo mosasaur, jako kluk jsem to četl, tenhle ten článeček a už jsem si představoval, že bych jako jednou tam vyrazil, takže to mě jako lákalo. No, tentokrát tohleta výprava, většina těch mi výprava inspirovaná knihama Jaroslava Mareše. A tohleta výprava, abych přiznal pravdu, tak mě inspiroval hlavně český lovec záhad a cestovatel Arnoš Vašíček a jeho knihy a jeho v podstatě filmy, kde se zmiňuje o tomhletom jezerním draku, o tým Planeta záhad, kde právě zmiňuje Nagu. Jo. Tak to mě celkem jako inspirovalo a říkal jsem si, že by byla škoda, když teda jsme byli v Malajzii, nenavštívit jezero Chiny. Podívat se na místo Chinu. A jinak teda Jaroslav se tomuhle tématu moc nevěnoval, podívej svých knihách. Myslím, že v jedné knize právě, jak tam dělá ten seznam kryptidů, tak se o tom jenom zmiňuje lehce. A v podstatě to tam zařazuje mezi ty jezerní příšery, jak on tam dělá to rozdělení. A jedna jenom tam má také jako krátkou stať, kde teda o jezeru Chiny tvrdí, což asi jako jedna z legend, že v podstatě tam potopený starodávný kmerský město, to mi zřečiny, a že to právě střeží tenhle ten drak s červenýma očima Naga. A samotný charakter toho jezera, potom samozřejmě tam prostřihneme obrázky, ale jak je hluboký, jak je rozsáhlý? Tak ona je to taková jako soustava jezer. Jo? Je to v podstatě, to není kompletní velká jezerní plocha, ale je to vlastně soustava několika jezer propojená kanály. Možná, že některý z těch kanálů dokonce z těch menších může být i propojené s řekou Pahang, která je teda fakt jako vodnatá veliká řeka, kde teda je taky údajně pozorování ty Nagy. Ona vůbec jako ta Naga není jenom v tom jezře Chiny, ale jako musíme jako dodat, že teda i z řece Mekong, jo, je to podobný tvor, který prostě byl údajně sledovaný tady v jezře Chiny, byl sledovaný v jezře Tasikbera a potom je to řeka Pahang a Mekong a dokonce, myslím, že někde na Borneu, tam potom se tam tomu řekli Pesut v podstatě, což je jiný tvor asi zřejmě. Takže ne, jenom tady v tom jezře Chiny, že? Takže je to vlastně po velké části té tropické Asie v podstatě rozšířený. Ten název v podstatě je to zajímavý, jezerní drak. No. Že je to skoro jako mezinárodní název. Je, tak ano, ale oni tam říkají v podstatě Seri Gumum, Naga Seri Gumum, což je asi nějaký jezerní drak. No. No a samotná ta hloubka. Kanály, je to teda komplex, je to rozlehlý systém, který je členitý, jsou tam porosty vodních ostrovů, v podstatě propojený kanálama. Samotná ta hloubka jezera právě není veliká, jo? Že to jezero je celkem mělký, že v průměru od 2 do 10 metrů, takže to opravdu není hluboký jezero, takže v podstatě, že by se tam mohly skrývat nějaká populace velkých tvorů, to je v podstatě nemyslitelný. Jediné, co je jako v podstatě zajímavé, že skutečně je to labirint, skutečně to vypadá jak takový ztracený svět, aspoň teda za mě, jo? Protože já jsem s tímhletím v podstatě videem přišel až tehdy, když mě upoutal jakýsi článek na internetu, že jezero Chiny umírá, že v podstatě tam obrovská ekologická katastrofa. Takže jsem, jak říkal vždycky Jaroslav Mareš, nenechávej fotky v šuplíku, je to škoda, tak jsem vytáhl fotky z šuplíku a tenhle ta výprava, jsem tam byl ještě spolu s kamarádem Jirkou Kolářem, to bylo někdy v roce 2014. A už tenkrát teda, už tam začala v podstatě ta devastace toho okolí, jo? Už tam začaly těžit ty džungle okolo, v podstatě tam vypalovali. Tenkrát my jsme byli ubytovaný jakýmsi hostýlku, který tam vlastně vlastnil velký znalec místní přírody Ryan Jones.
Bohužel ten pán zrovna byl někde v Indonésii u svých známých a byla tam jenom jeho manželka, takže my jsme vlastně se ho nemohli zeptat na nějaký konkrétní věci, co se týče té zoologie, protože on byl velký znalec přírody v okolí jezera Činy a byla tam ta jeho paní, takže ta nám říkala teda, že v těch okolních lesích tam vzadu ještě žijou divocí sloni, tygři, tapíři, jako v podstatě medvědi, ale už v podstatě to tam začali ničit, ona sama z toho byla zdrcená, už tam v roce 2014 tam začala ta devastace v podstatě. Jo. Chytli se toho nějaký nelegální těžaři, těžařské firmy, Malajská vláda tomu nechala volný průchod a v podstatě tam je ekologická katastrofa. Nevím, jak je to teda dneska, protože tam vznikl jakýsi spolek za záchranu jezera Činy, že by to chtěli znova zpětně napravit, nevím, jak to vypadá ta situace. Já jsem tam právě poskytnul nějaký snímek pro porovnání, jak to bylo konkrétně v roce 1960, kdy to skutečně byl ztracený svět, jezero uprostřed džungle a na porovnání, jak to vypadá vlastně v poslední době, kde teda je to absolutně zdevastovaný těžařem a to okolí to jezero vysychá, zklesl tam stav vody, samozřejmě vymírají tam ryby, vymírají tam živočichové, ty okolní lesy, kde tam žili právě ty tapíři, sloni, tygři, tak to prostě v podstatě z jedné části to je zraz plundrovaný. Nevím, jak situace vypadá úplně teď, protože se to snaží nějakým způsobem napravit, ale to jako je vyhuba budoucnosti. A víš, co tam pěstovali potom, jestli to padlo kvůli olejné palmě nebo třtině? Určitě tam jsou palmové plantáže, to jsem teď koukal na satelitní snímky, ale zřejmě tam těžili i nějaký nerosty, jo. Takže to nebylo jenom jako v podstatě kvůli palmovým plantážím, těžili tam, měli tam nějaký jakýsi důl nelegální. Co tam těžili konkrétně nevím, ale potom samozřejmě tam okolí jsem koukal, tak jsou palmy, jo. Palmy, čokolinová palma, katastrofa Malajzie, Indonésie, no. Nejdřív vzácný zeměny kvůli komponentům do displeju a pak teda palmový tuk, no. Pak se tomu říká biopaliva, je to udržitelný palivo takzvaně. Na úkor tropických lesů, je to hrozný. No, je to devastace totálně. Je to celkově úplně převrácený. Nedávno jsem o tom mluvil s jedním přírodovědcem. Jo, absolutně převrácená ta ochrana přírody, zase zneužitá na to, že jako obnovitelný zdroje vydávají něco, kvůli čemu tak padnou to, takovýhle vzácný místa. Tak oni ty dešní lesy tam drželi, jako to byl zdroj vody v podstatě, jo? Tam to byla recyklace vlastně vody, v podstatě tam drží vlhkost, jakmile se odlesní, tak je tam prostě poušť a palmová poušť, ale je tam sucho, horko, to klima se totálně mění, takže samozřejmě to je jasný, že nějakým způsobem začalo vysychat, že to jako klesly stavy vody. To prostě tak to je, no. Jako, co se týče za nás, když už jsme tam jeli, tak už jako nebylo to nějaký nedostupný, jo. My jsme se tam dostali malým autobusem do té jedné vesnice nebo osady. Dokonce tam byl nějaký jachtařský klub nebo co, tak už tam začali prostě jezdit turisti z Kuala Lumpuru. Takže už to úplně odlehlý nebylo, ale je faktem, že jako jak je to rozlehlý, je tam mraky zálivů, mraky kanálů, tak byly tam místa, které vypadaly skutečně někde v pravěku, jak je nějaká třetí horní krajina. Potom můžu vidět, a bude potom vidět na těch záběrech, které jsem tam mraky fotek nakonec, jsem to vybral. Tak říkám, že ty fotky budou mít třeba cenu, protože si myslím, že pokud se to nepodaří zachránit, tak už to bude jako rarita. No. No a samotná Naga, jak moc se o ní povídá, jak moc místní na ní stavějí? Tak co jsme se ptali ty paní Ryan Jonesový, tak ona v podstatě na to moc nevěřila, říkala, že to jsou jenom povídačky, že teda jako s tím se nikdy nesetkala, že to je jenom legenda. No, ale zase bylo zajímavé, že jsme tam půjčili nějakou pramici a tam jsme potom vlastně putovali po těch vlastně kanálech a potom jezeře, ale nechtěla za žádný prostě okolností, aby jsme se na to jezero vydávali v noci, jo? Což je taky jako zajímavé, protože v podstatě se říká, že kdo se střetnul s tímhletím drakem jezerním, jsou Nagou, tak to bylo většinou za šera nebo v noci, jo? Ty svědectví, co prostě jsou. No. No, ale ono stejně, když vidíme ten labirint, jaký tam je, tak zabloudit tam v noci asi by nemuselo být nic příjemného. To rozhodně, no. Takže možná i z tohle důvodu, ale tak je to zajímavé, že jako to, v podstatě, jako, co se týče pozorování Nagy, tak většinou to bylo jakoby přítmí nebo za špatného počasí, kde bylo třeba pod mrakem a nebo v noci. No. Když to vypadá, že se tam něco hejbe a nevíme, co to je. Jinak, co to může být za tvora, no, tak samozřejmě takové ty hypotézy, teorie, že by to měl nějaký přežilecí plesiosaurus nebo mosasaurus, to rozhodně ne, to jako ta doba už je pryč, to prostě to nám je jasný, že ne. Ale
když máme nějaký kandidáty ze známých jakoby živočichů, což může být velká krajita mřížkovaná, kteří tam prostě žijou, že jsou vázaný na to vodní prostředí, to v podstatě největší, nejdelší had, jo, tak jako z Indonésie, z Malezie jsou známy případy, kde pohltili dospělého člověka, krajita mřížkovaná, potom retikulátu, že, takže ten had je obrovský. Dovedu si představit, že za tmy, když prostě, nebo šera, když se tam takový kolos může někde povalovat v těch plovoucích ostrovech a nebo vyplave, takže někoho může vyděsit, můžou si to splést s nagou. Potom jedna z teorií by mohla být, že by to mohl být zásadní krokodýl Tomis Toma Schlegelova, Gabriel Sunsky, nebo Tomis Toma Úzkohlava, kterou teda vidět v přírodě taky není vůbec snadný, myslím, že skrytým způsobem života málo se ví o tom, jakým způsobem se chová v přírodě, nebo jako dá se těžko nafilmovat. Ani nevím, jestli se tam vyskytují, to se nám právě škoda, že jsme se nepotkali s tím panem Hranem Johnsonem, že ten by asi věděl víc, prostě, jestli tam ta Tomis Toma prostě jako nějaký způsobem má výskyt, asi by mohla mít. Ale jinak, jako, co se týče podle popisu, tak zase ono to nevypadá jako úplně něco známého. No. Jako ryba těžko taky, jo, tam jsou se ty velký druhý ryb, nebo tam i slunci, ale a to by jako se tvor hadovitýho děla, který údajně má velký problém vylíst na břeh, takže že je ve vodním prostředí. Vtáčí tělo do hrubu, to znamená, že se neplave jako takže třeba užovka, takže vertikálně, takže ne jako třeba had nebo užovka jako savec, spíš jako kytovci. Ale zároveň to má plazí hlavu s ostrými zuby a jakýsi lalouky připomínající rohy na hlavě. Což je ten popis je zajímavý, protože to neodpovídá ničemu, co bychom znali. Mm-hmm. Ale samozřejmě potom, když se člověk podívá na ty hinduistické, buddhistické chrámy, tak vidí ty draky tam, ty nagy, tak takhle to nějak opravdu jako oni zobrazují, samozřejmě to je předimenzovaný, ale kdo ví, no. Kdo s jakousi korunkou. Přesně, no, kdo ví, co to jako mohlo být. No já osobně si myslím, že dneska v tom jezře Činy těžko bude něco jako přežívat. Možná v těch řekách, je to teda labirint. Jako jedině, že by to žilo velice skrytě, jo, velice skrytě noční živočich v podstatě přes den potopený někde nebo schovaný v těch porostech. A to může být zavrtaný v těch spletitých. A pak třeba na noc vyráží, každopádně to bude asi vzácný, jestli to opravdu existuje ten živočich. Jo, to je, samozřejmě dneska ta doba už jako ono se špatně říká uvěřit, nebo není to o víře, je to o důkazech samozřejmě, ale v dnešní době samozřejmě ta doba už tý kryptozoly tolik nepřeje, jako třeba 80. leta nebo 60. protože ten svět se zmenšil. No. Svět se zmenšil a samozřejmě ta civilizace postoupila a tam to jezero je frekventované, je tam raky rybářů, je tam nějaký jachtařský klub, takže by to pozorování bylo daleko častější, než třeba jsou ty svědectví. No. Na druhou stranu nějaký expedice, které by potom vyloženě pátraly, o tom jsme taky neslyšeli. No, kromě toho Arnošta Vašička, tak jako nevím, že by se tam někdo tím zabýval. Jo, vážně, tak, no. Že by někdo z Indonésie tam jako byli možná, myslím, že Indonésie sami nějakou expedici tam měli, myslím. Ale jinak jako ze zahraničí nevím, že by se tomu někdo věnoval. Že by někdo vyloženě tam dělal nějaký noční pátrání, fotopasti a tyhle přesně, ty věci. Já osobně jsem teda spíš sázel na ty tropické jezera, jako je to jezero Činy, od Tasikbera. Než třeba na ty chladný evropský jezera jako Loch Ness, jo, Styrsy, nebo ty americký, Loch tam já prostě jsem, bych, jako kdybych měl, jestli co je více pravděpodobný, ano. Tak bych jako sázal na ty tropy. Jo. Takže tolik na téma jezera Činy a tajemná Naga a my se dáme hned teď do natáčení dalšího dílu, tentokrát něco málo o expedici do Indonésie a to budu mít sestříhaný tak 2-3 týdny po vydání tohoto videa. No já bych chtěl dodat ještě teda, že jsem se v prosinci vrátil z druhé výpravy do Zambie, kde mám, myslím, celkem zajímavý a s tím způsobem unikátní informace, nový, který teda zveřejním tady s Jirkou a myslím, že ani Jaroslav Marek netušil tyhle ty věci, že ještě potřebuju sejít se tím zajímavým člověkem, abych se udělal jako prostě takový střípek do té skladačky zasunul a pak v podstatě by to video bylo věnované speciálně teda té výpravě do Zambie a Kongamatu opět a s opět novýma informacemi. Výborně, na to se moc těším, až k tomu se dostáváme, tak zase za rok. No, já myslím, že by to bylo být do měsíce, už tam spolu zpracovanou. To jsem obzvlášť zvědavý. Tak se mějte krásně, díky, zdravím, za lajky, odběry.
odborníky, všechny. Mějte se, ahoj.